To je krásný den. Sejdu za patem na návštěvu. Hej, pate! Jsi tam? Přeroz vrata. Au! Jo, to bolí. Au, au, au. Au. Je, pomoč! Pomoč! Ahoj, pate, co tady děláš? Co to je? No. Co to dělá? Hej! Au! Promiň, hele, takhle nemůžeš vysávat podlahu. Místo aby jsi si čistil, tak si špiníš, rozumíš tomu? Ale to jsem nevěděl. No, podívej se na to. Už to vidím. Mám nápad. Promažeme to. Jasně. Tak, tak a ještě jednou. Mám lepší nápad. Promažeme podlahu. Jak podlahu? Takhle podlahu. Ne, moje podlaha, co jsi to provedl, mate? Tak tohle budu vysávat ještě pěkně dlouho. No to je krása, ty jsi fakt koumák, mate. Vypnu ti vysávat. A proč? Protože se z něj práš? Mám nápad. Utřeme to ručníkem. Jo, jdeme na to. Hele, utírat podlahy, to je asi ta nejkrásnější práce pod sluncem. No to je, to souhlasím. To souhlasím, kámo. Tak, a teď to vezmu rejžákem. A to pořádně z gruntu. Tak, tak to má vypadat. Tak, pořádně, pořádně rejžákem. Rejžovat, rejžovat, deflákat se. Tak, ty to utřeme opět ručníkem na hře. Hele, už se nám to rýsuje. Vypadá to krásně. Nevypadá. Je to děs? Nemám nápad. Bo něco skočím. Co? Co to sakra vymýšlí? Moje auto! Já bych se tady dřel jako mezi za tím, co on si jezdí s mým autem. No to je krása teda. Už jsem tady! Už jsem přijel! Přivezl jsem drátky! Tak já to zapojím. Nejdřív to musím vyzkoušet. Au, au, můj zadek. Rozbil jsem ti skříň. Jak to sakra funguje? A takhle to funguje. A jedeme, jedeme. Co to je? Jedeme. Hej, počkej. Teď já. A jedu, jedu, jedu. No, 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 správně jedeš. Jedu, jedu. A je to krásný pocit. Hele, přestaň tady lítat a odklidíme ten bordel. Celé to vydátkujeme. Ze? Skříň! Televize! Další skříň! A další skříň! A oh, je to volno. Tak a můžeme se do toho pustit. My jsme ale komáci. Tak a je to! Ne, nech to. Teď jedu já. Tak já jedu s autem. Nejdřív vycouvat. Už jedu, jedu. To je nádherný stroj. Asi se na něm svezu, jopla. A jedu, jopu. Já už je tady zas. Ani jsem se nestačil pořádně povozit. Já má to ještě ukážu. Hej, máte, já ho mám taky. Co to tady děláš? Pojďme se na to, je to boží. Tak jo, hned to zapojím do zásobky. Šup. A jedu, juchu, až právě to boží. To víš, že mám. Co to je, co to je. No, tak tahle zásuvka je zničená. Hele, já mám nápad, vidíš ten lustr? No jo, a co s tím? Hele, uděláme to na způsob autíček v Lunaparku. Jdeme na to. Tak, nejdřív odšroubujeme ten lustr. Na, tady máš ty prodlužovačky. Šup tam s kým. Můžeš to zapojit. Promiň, zničil se ti lustr. Nic se neděje. Uklidíme to. Tak. A zapínáme. Oh, to je švanda. No to bych řekl.
Tak, pořádně to vyčistíme. Juhu. To je něco. Tak, hele, jak to prokouklo. No to je krása. Juhu. Tak a jedem. Juhu, závody. Juhu. O, krásně čistá podlaha. A Wizardek. Juhu. Drc. Oj. Je, juhu, brdrc, jauk, o, juhu, plác, juhu, juhu, mám nápad, skvělý nápad, jaký, uspořádáme závody, beru si brýle, já taky, připravit, 3, 2, 1, start, jedem, to je něco. Jo, vedu. Já tě doženu. Hej, máte, jsi v pořádku? Jo. Ježiš, moje parkety. To je nadělení. To už nikdo nespraví. No, to teda ne. O, mám nápad. A jaký? Počkej, už jsem zapomněl. Jo, už vím. Nakreslíme ty parkety. Dobrý nápad. My jsme koumáci. Tak a je to. Hop se štětce, kamaráde. Jasně. Tak a hezky namalujeme parkety. Tak. Hezky. Tak a teď to vybarvíme. Podívej. To je krása. Podívej se. No. A už se to rýsuje. No, hezky. Jak se teď dostaneme ke dveřím? To nevím.